Já vás zdravím, dlouho jsme nevydali žádný příspěvek ani žádný video z jednoho důvodu, protože jsme pro vás chystali novou sérii videí a témata, které jsou hodně důležitý. A ty témata jsou důležitý v tom ohledu, protože všude vidíte Dubaj, nejlepší projekty, všude superový zhodnocení, 100% zhodnocení. Všude každý říká, jede na ten samý příběh. Je důležité si říct tu pravdu. Ne úplně každý projekt je tady ten dobrý projekt. Ne každý projekt má to ty 100% zhodnocení, protože pokud cenu máme už tak nahoře u projektu, tak na tom někdy 100% nevyděláme jen tak. A pak samozřejmě je tady velké téma a to znamená flipování, kdy hodně agentů vám bude říkat, dáte do toho jenom 2 miliony, 3 miliony a hned to přeprodáme. To by bylo hezký, ale je důležité si říct i tu pravdu. A to znamená, ne každý developer vám povolí hnedka takzvaný ten flip. Je tam nějaká podmínka splacení procent. Další věc je, nemůžete flipnout nemovitost od developera, pokud developer stále má dostupné jednotky. Jo? Nebo můžete, ale nevyděláte na tom. A mnoho a dalších videí teď pro vás chystáme, který budeme vydávat, protože jak já říkám, Dubaj není jenom ta pohádka, ale může to být i starost. Těšte se.